Přišel do Prahy nový Ryanair z Arábie, který nám otevřel levné cestování do celé Asie. Cestovat nízkonákladovkami po Evropě 2 až 3 hodiny zvládne každý. Co tak dále vyrazit do Asie? Dá se to? Kolik stojí letenka? Co všechno si musím připlatit a letěl bych znovu? To se dozvíš v dnešním videu, kde se podíváme na aerolinku Air Arabia, která nově spustila svou pravidelnou linku z Prahy do Šarjah v Emirátech. No a odsud už se dostaneš třeba do Thajska, Malajsie, anebo jako my na Srí Lanku. Tak se na to pojď se mnou podívat. Pasovka úspěšně za náma. Aktuálně ve Vídni je počasí takový, že následujících 8 hodin má být sněhová kalamita. Zatím náš let není opožděn, není zrušen, takže věřím, že tomu zůstanete i tak nadále. Naše cesta na Srí Lanku teda bude s Air Arabia, s nízkonákladovkou, s Ryanairem Blízkého východu. A já jsem moc zvědavý na to, jak to zvládnem. Protože v ceně letenky samozřejmě nebylo vůbec nic. Jídlo ani sedačky, které jsme si ale teda přikoupili. Když už letíme takhle dlouho, tak jsem do Ádi trochu investoval a řekl jsem si, že budeme sedět vedle sebe. A samozřejmě letíme jenom s příručníma zavazadlama, což bychom dělali i tak, i kdybychom je měli vlastně v ceně. Takže to pro nás není žádný negativum. Doufám, že nám nezačínají první komplikace a že to, jak jsem teďka říkal, že ten sníh zatím nám nekomplikuje nic. Takže se to teďka právě nestalo, protože my jsme zrovna došli na gate, za nějakou hoďku nám to má odlítat a přesměrovali nás úplně na jiný gate. Takže teďka jdeme zase přes celé letiště zpátky, ale zatím žádný delay. Nechci to zakřiknout, držte nám palce. Takže to, že Air Arabia je vlastně takový Ryanair Blízkého východu, už vidíme. Ale kolik vlastně teda taková letenka stojí? Nás letenka z Vídně až na Srí Lanku při současném kurzu stála 8 500 korun. Otázka je, jaká za to bude daň. Lety do Asie nejsou 2-3 hodinový, což běžně v Ryanairu lítáte, ale na druhou stranu na tu Srí Lanku to není tak hrozný. Tím, že přestupujeme v Emirátech, tak to máme krásně rozdělený, protože první úsek, který nás teďka čeká, bude nějakých 4 až 5 hodin. Potom máme hodinový přestup, to bude taky jako, doufám, že i právě skrz to počasí nebude žádný zpoždění, protože my si nemůžeme dovolit zpoždění ani půl hodiny, protože pak už bychom to podle mě nestíhali. A následuje další cesta, nebo další let, který je taky 4,5 hodiny. Takže to máme krásně proložený a celková i s tím přestupem, myslím, že to je kolem 11 hodin. Často u těch letů, právě i třeba například z Prahy, si pak i klidně můžete zvolit a můžete si vybrat přestup delší. My cestou nazpátek máme 10hodinový přestup, takže bychom se rádi i podívali. Nevím, jestli to stihneme do Dubaje, ale minimálně do Šarjah bychom se rádi ještě v rámci toho přestupu podívali. Takže při plánování letu do Asie přes Air Arabia nebo přes jakoukoliv jinou aerolinku zvažte i tohle. Takovej krásný stopover a můžete si odškrtnout třeba další zemi. Náš první let byl letadlem Airbus A320, ve kterém bylo místa na nohy opravdu málo, a to i pro Áďu, která měří 170 cm. Po necelých 6 hodinách to bylo velký utrpení. Na druhém letu v Airbusu 321 CEO to bylo ale už o poznání lepší. Rozdíl toho, kolik tady je na místo na nohy, docela velký. Obrazovka pořád nikde, USBčka pořád taky nikde, ale Áďa je tady. Přesně tak, obrazovky na sledování filmu nebo aktuální poloha letu, rychlost a další statistiky, na kterých si ujíždím, zde nenajdete. Můžete se ale připojit telefonem na lokální Wi-Fi a filmy nebo statistiky sledovat přímo zde. Výběr pro mě nic moc. Takže Netflix to jistí a taky tahle moje vychytávka, kterou vám teďka ukážu. Tenhle stojánek, který jednoduše přicvaknu magnetem a pak buď postavím na stolek nebo v nějakých letadlech i zavěsím na sedačku přede mnou. Co se týče servisu a personálu, pokud nemáte nic předobjednaný, tak se o vás moc nezajímají a kolikrát kolem nás prošly rychleji, než jsme stihli zareagovat. Na druhou stranu mám alespoň necpou stírací losy a voňavky jako v Ryanairu. Jinak, co je super, tak klasická voda stojí necelý $1, kolča $1.50, co tady máme, čaj $2, jídlo mezi 8-9 dolarama, káva $2. Já myslím, že docela sympatické ceny. Hodina. Nekontrolovali nám ani váhu nebo rozměry zavazadel, ale z recenzí ostatních lidí se to stát může. Nestačil jim ani elektronický boarding pass a tak jsme na poslední chvíli u gateu museli ještě řešit jeho tištěnou podobu. A tady byl personál celkem nepříjemný. 7:00 a náš gate zavírá v 7:30 a my pořád ještě stojíme někde zaparkovaný, čekáme na schody. Bojím, že to nestihneme. 20 minut
Jsi do tady? uzavírky gateu a my teprve teďka nastupujeme do autobusu. A dobrý. Vyjdu se sem. Já pojď. Final call. Vypadá nadšení. Stihli jsme to, ale hodina na přestup je fakt malinko, protože... 10 minut na přestup. Já jsem nejdřív, když jsme šli na eskalátory, tak já jsem narazil takový ty tyče přímo mezi nohama, tak já jsem málem bomdlel. A potom jsme zjistili, nebo jsme si mysleli, že Áďa ztratila pas, protože se hrávala ke mně a jsem to nemohl najít. Takže totální panika. Přiběhli jsme vlastně sem teďka tak asi před 2 minutama a hned už final call a odjíždíme. Takže super je, že to letiště tady v Šardža je hodně malý, takže jsme to stihli poměrně jako dost rychle sem dostat vlastně od výstupu z letadla až k tomu gateu. A oni vám hlavně pomůžou, že oni tam jako říkají, Jo. kam máte letět, protože jinak to tam měli vlastně všechno v Všechno v My jsme arabštině. přijeli a vidím ty cedul a já, to jsem psala. Nikdy tam nebylo napsaný prostě nic, no, takže, ale všude stáli prostě lidi a hnedka se ptali kam a hnedka směrovali. Takže jsme se vůbec nemuseli koukat, protože jinak bychom to jako totálně nestihli vůbec. No to nevím, ty bychom to hledali podle mě doteď, jako. Ach jo, dobrý, letíme. Zajímalo by mě, jestli takhle, když je jenom hodinou na přestup, tak jestli jen stihnou přendat odbavený kufry, protože po naší zkušenosti z Havé, kdy jsme měli hodinu přestup k Frankfurtu, tak už bych si nikdy na takovýhle přestup kufry neodbavil. A jak to teda hodnotím? Za mě, pokud seženeš letenku do Asie pod 10 000, tak bych letěl pomalu i ve stoje. Ne, to si dělám srandu, ale za tu cenu podle mě dostaneš to, co potřebuješ. Dostat se do své finální destinace. Za mě bych tedy Air Arabie doporučil především lidem, kteří chtějí cestovat levně, berou si sebou jenom batoh a neřeší servis. Pokud naopak čekáš zážitek jak s Emirates nebo třeba cestuješ s rodinou, podívej se radši na jiné aerolinky. Každopádně mi napiš do komentáře tvůj názor na tuhle aerolinku a nezapomeň mě sledovat, protože od dalšího dílu už vypukne tohle šílené dobrodružství na Srí Lance.